přeju vám krásné ráno na svatého Václava. A vůbec jsem neplánovala videjko, ale takhle jenom v krátkosti. Co jsem si uvědomila, protože miluju Dana Heara a jeho krásné, veselé vyjádření, jeho autenticity a toho, že jsme neomezené bytosti. Dane Heara, to je vlastně systém Access Bars a Access Consciousness. A já si uvědomila, když povídal na tom videjku, má takové na YouTube harmonická povídání a běží tam hudba a člověk si krásně může uvědomovat, tak tam právě říkal, že potřebujeme vystoupit z našich potřeb, že potřebujeme vystoupit z toho, že máme nějaké potřeby. A jak je to myšleno? Já to vnímám tak, že za každým naplňováním vlastní potřeby je pocit nedostatku. A jakmile se ženeme jenom za tím, že potřebujeme naplnit naši potřebu, zaplatit nájem a spoustu dalších věcí, tak jsme uvízli v pasti myslí, protože všechny naše potřeby je vždycky a navždy postaráno, když vstoupíme do své přirozenosti, do své autenticity, do stavu božství. A v tu chvíli to pracuje za nás a realizuje nám vlastně naplnění těch potřeb úplně samo a my jenom následujeme to vedení. A myslím si, že teďka právě jdeme do tohohle fungování, kdy následujeme už jenom to vedení a v tom klidu spočíváme a čekáme jakoby na ty impulzy. Protože tyhle impulzy nás vždycky vedou z té naší nejhlubší podstaty, tou nejjednodušší cestou, a v ten správný okamžik. A to je strašně moc důležitý. Takže vystupujeme z iluze toho, že máme nějaké potřeby, že je musíme nějak naplnit, nad tu mysl do klidu, odevzdání. A v tu chvíli dostáváme radostné pokyny k tomu, abychom někam zavolali, něco udělali, abychom něco zrealizovali, ale právě už v té radosti a hravosti. A v tu chvíli máme celou hojnost světa, ale především se v tu chvíli nacházíte v tom, že vám je v tom dobře, že jste ve své autenticitě a přirozenosti, že se cítíte prostě krásně. Protože když se tvoří z toho klidu, tak jste vždycky sami sebou. Máte z toho radost. A sdílela mi už jedna paní, která viděla nové videjko, léčivé videjko na téma zdraví. Tak mi psala, že vnímá neskutečný klid a že vlastně, když vaří, tak jenom vaří, je tady a teď v té přítomnosti. A když je na zahrádce, tak je na zahrádce a pořád se usmívá a je v tom. Je v tom. Je doma. A to je vlastně všechno. Ono, to božství není složité, je to právě ta jednoduchost být tady a teď a vyvázat se z těch mylných iluzí, že potřebujeme teď naplnit nějakou potřebu. A krásně mě to teď taky trénuje, že vlastně sama vnímám, že nějaké věci chci udělat, ale prostě nejdu udělat ten den. A učím se, že vlastně, když to nejde hned, takže se to stane prostě za pár dnů. A jsou to takové maličkosti, jako že jsem neměla sílu posunout kredens ke zdi, protože jsem ho odtahovala a pak mi nešel vrátit zpátky. A ten kredens byl takhle odsunutý 3 dny. Nešel tady kolem žádnej chlap, jo, který by mě s tím pomohl. A učila mě tahle situace, protože vždycky nás učí tady ty nejjednodušší situace v tom životě, že vlastně to nevadí. A pozorovala jsem jenom, jak řádí to ego, že už to chce mít hotový, že už prostě to tam mělo být a že takhle mi to vadí. A já jsem to jenom pozorovala, říkala jsem si, a komu to vadí? Tomu božství nevadí vůbec nic, to božství je trpělivé. A já bych řekla, že velkým kamenem urazuje to, že chceme něco mít hned a že jak to není hned, tak už začne mysl analyzovat, co se děje, co dělám špatně a už jste v prd, protože už analyzujete. A jste v úrovni analýzy. A když něco analyzuju, tak to nějak posoudím.
A to, jak to posoudím, to, jak ty věci jsou, tak to pak žiju. Takže když posoudím, že věci jsou na prd, že se nedaří, tak to tak bude. Takže to opravdu o té vědomé práci, o té vědomosti, o tom uvědomování si. A já jsem třeba, tady máme takový menší obchod, takže jsem nemohla sehnat olivový olej. A byla jsem na něho zvyklá ho mít pořád, jo. A najednou jsem ho měsíc a půl neměla, protože oni ho v tom obchodě prostě vyprodali a mně se nechtělo jet prostě do velkého obchodu. No a tak jsem používala úplně něco jiného. Tak jsem si koupila slunečnicovej a vlastně ten olivovej vyvstal až teď za měsíc a půl, kdy ho měli v akci, ve velkém balení, ve velké akci, ve slevě. A já říkám, aha, a všechno tohle, to ty situace mě jenom učí být v té trpělivosti, v tom klidu. Nelpět si na tom, že to musí být teď, hned, prostě ten olivovej olej. A jsou to takové maličkosti, tak to jenom pozorujte vaše reakce na hmotu, na ty hmotné věci, jak vás to jakoby háčkuje. Jestli jako vás vytáčí tady ty maličkosti. Protože já to pozoruju a právě jsem si nasadila kytku Yellow Cowslip Orchid, která je právě pořád na to, na tu přísnost, že to musí být teď hned a ty tlaky na sebe. A úplně se mi to ulevuje po té kytičce. Úplně jako na to prdím a říkám si, dobrý prostě, tak jak s tím autem, jo, že se nám pokazilo a jako by jsem jenom pozorovala ty reakce toho ega a řekla jsem si, ne, takhle už to žít nebudu. A i když se v té hmotě takhle něco prostě stane a bude potřeba opravit auto nebo prostě něco opravit nebo dáte do pořádku, tak já už nechci takhle reagovat, já už nechci být z toho ve stresu. Já už si prostě dávám být v tom klidu pořád, ať se děje, co se děje, že vím, že se ty věci vyřeší. A to je to, co si z lásky můžete dát, jo, to je prostě nádherný. A já jsem si v srpnu, když jsem malovala obrázek právě té, nemůžu si vzpomenout, no, já si teďka nespomenu na ten název, ale jo, náprstníku. Tak ten náprstník mě vedl k tomu, hele, už to opust ty strachy. Jo, už to opust, už se jíma neříď, prostě můžeš žít úplně bez toho strachu, můžeš. Už nemusí přicházet, nemusí a nebude, když se proto rozhodneš. A já jsem se tenkrát u toho obrazu, když jsem ho malovala, takhle rozhodla a opravdu se dějou ty věci a přichází ty strachy a já jsem nadšená, protože vím, že už je můžu jenom pozorovat, že se rozpouští, že jsem se rozhodla, že chci žít jenom v té lásce. A že to jde, protože v mnoha ohledech už prostě to žiju. A už nejsou ty strachy tam, kde dřív byly. Takže to dneska takové krásné sdílení inspirace, jak reagujete na to, když se dějou ty změny ve hmotě. A o tom bude i ten podzim, takže uvidíme. Tak já se moc těším na všechno. Dneska máme krásnou harmonizaci na svatého Václava na dálku bez Skypeu. 7 hodin večer, no a příští týden nás čeká intenzivní setkání v Leči nad Sázavou. A já už se moc, moc těším, až se uvidíme a především na to, jak se budete měnit před mýma očima, protože s vaší změnou naprosto počítám. A co je ta změna? Ta změna je to, že začnete jinak vnímat a uleví se vám. Zhodíte jakoby ten kámen, jo, tu zátěž a najednou se odlehčíte a jako by z vás něco spadlo. A to je ta změna, o které se mluví. Takže když se řekne změna, tak vždycky počítejte s tou krásnou změnou toho odlehčení. Toho, že už si nevšímáte toho negativního, ale že se zaměřujete na to hezké a že se vám ulevuje. A to je ta správná cesta. Ta úleva. Tak já vám přeju dneska krásný den. Já jsem zadělala na koláče, takže teďka půjdu tvořit koláče a uvidím, co mi ještě dnešní den přinese. Každopádně v 7 večer se moc těším. Tak pa, pa.